Byly jednou 3 prasátka. Chtěli si postavit domeček, tak šli, jestli by si někde nepostavili domeček. Pak našli louku, na který by si postavili domeček. A pak neměli z čeho stavět, tak jedno prasátko chtělo slámu si z něho udělat domeček. Tak z něho zkusil udělat domeček a podařilo se mu to. A pak druhý chtěl ze dřeva, tak ze dřeva si ho udělal. A třetí chtěl z cihel, tak si ho udělal ze cihel. A pak všichni šli do svého domečku, pak přišel vlk, rozpolkl slámu a chtěl chytit prasátko. Prasátko běželo za bratříčkem. A pak vlk i dřevo rozdělal. Pak běželi za dalším bratříčkem. A tam už se vlk nedostal, ale napadl ho komín, tak tam vyskočil komín. Ale oni zapálili ohniště, tak si pak spálil zadek a pak utekl.